Václav Michalský, Estomihy, Jaro v Kartáku, kniha pátá. Věnováno jim dcerám, Taťáně Václavovně a Zinaidě Václavovně. Část první. Duše má je Elysium stínů, stínů mlčenlivých, zářivých a překrásných. Citát F.I. Tjutčev. Kapitola první. Aby ti pusto bylo, říkávávala v rozčilení mášenčina chůva bába Kláva. Ta samá, se kterou kdysi zpívávali na ještě zeleném červnovém pšeničném poli, když trhali mezi klasy voskové zralosti tmavomodré chrpy s jejich ostrými a jemnými okvětními lístky. Chrpy pro papák narozeninám. Ano, tak to říkávala jí nezapomenutelná bába Kláva, když se opravdu zlobila. Aby ti pusto bylo. Před čtyřicítkou Maria Alexandrovna občas sama tohle běžné vyjádření používala mnohokrát, aniž by se zaposlouchala, co říká. Ta slova si k sobě nepouštěla a nepokoušela se jim rozumět. Proč? Kdo ví? Tak to už v životě chodí, že toho v něm spousta probíhá bez povšimnutí. Týká se to především významu slov, které říkáme nebo píšeme, aniž bychom pronikali k jejich prvotnímu smyslu. Aniž bychom brali v potaz to, že národ prostě nikdy nic bez příčiny neupevní v jazykovém elementu a ustálená rčení se ustálila kvůli tomu, že jsou tak dokonalá, že nejdou lépe vyjádřit. Stejně jako před čtvrtstoletím byla pevnost Jabal Kebir vysekaná do skal pobřežního atlasu, která se kdysi stala útočištěm sevastopolského námořního sboru, hrozivá na pohled. Obrovský příkop okolo pevnosti, obložený přírodním kamenem, hluboký jako studna a široký jako divadelní stál, ještě definitivně nespustl, ale i zarůstá plevelem. A na malém prostranství nad ním, u pevnostního valu, rostla stejně jako dříve šedá keříková tráva tvrdá jako drát, jejíž název Maria Alexandrovna neznala. S binokulárem s 18násobným zvětšením na krku stála na prostranství a dívala se zatím bez něj dolů do údolí nasady a vinohrady tunisanů, které byly toho květnového rána světle zelené. Dívala se na tmavé skvrny olivovníkových hájků, světlé kouty písečných pláží, kde se kdysi tak výborně bavili ruští keleti a gardemarinové na bílé pentle vápencových cest, zbývajících téměř až k modrému moři. Dívala se, viděla a představovala si scénky dávno prošlých dní a nic necítila, kromě smutku, který jí vysával duši, přecházejícího v prázdnotu bez konce a hranic. Právě tady si vzpomněla na svou milovanou bábu Klávu a ty chrpy pro papá na pšeničném poli, co se zářivě modrali mezi nalitými, ale stále ještě zelenými klasy. Vzpomněla si, jak na tom poli s bábou Klávou dvouhlasně zpívali. Proč jsem tě, můj milý, poznala? Proč si mou lásku opětoval? Vzpomínala i na to, jak jí devítileté bylo k smíchu, jako by jí lechtali slyšet od vrázčité, sehnuté stařeny slova o nějakém milém a lásce. Vzpomněla si na Klávino, aby ti pusto bylo. Je to zvláštní, ale právě dnes, 3. května 1945, když z výšky oblížila jí z dětství známou pevnost Jabal Kebir, jejíž okolí ale stejně bylo cizí, právě teď si najednou naplno uvědomila smysl rčení, aby ti pusto bylo. Bylo jí pusto, bylo jí prázdno, ani sladce, ani hořce, ani radostně, ani smutně, ale především prázdno. Co lze říci o prázdnotě? Co je potřeba? A je potřeba o ní mluvit? Proč? Proč jsem tě, můj milý, poznala? Proč si mou lásku opětoval? Z obrovské dálky k ní dolehl chraplavý stařecký hlas, ve kterém se občas prorvaly vysoké tóny, ozýval se doslova z nebes a tam také utichl. Mizej v prázdnotě univerza.
Za vysokou kovanou bránou uvnitř pevnosti mluvili mezi sebou arabsky stráže, najaté Mariou Alexandrovnou na dobu, respektive do doby, než si je z jejího pronájmu vezme zpátky do své správy nová tuniská vojenská administrativa. Již si je měli přebrat minulý týden, ale nezvládli se sejít. Slibovali dnes, ale také nikdo nepřijel. Všichni čekali kapitulaci Německa každou hodinu. Všichni čekají na historické změny jak v životě zemí, tak svých vlastních osudů. Z toho vznikají přestávky v práci a výjimečná liknavost funkcionářů. Včera padl Berlín. Radiostanice spojenců o tom dávali moc krát vědět světu, ale to, že německé hlavní město dobyly Rusové, nebylo zmiňováno ve všech svodkách a pokud už ano, tak bez podrobností, jen tak mimochodem. To nemohlo Mariu Alexandrovnu nedráždit, ale chápala, že historie proběhla a teď si každý z vítězů napíše podle sebe. Stráže si říkali mezi sebou. Dnes je horko. Bude dobrá úroda, dáli Allah. Ano, Allah bude s námi. Mluvili mezi sebou stráže dialektem arabštiny, kterému Maria Alexandrovna dobře rozuměla. To feláhové mluvili o věčnosti a nebylo jim nic ani do doutnejcích trosek Berlína, ani do rozjásané Moskvy, ani do Londýna a Washingtonu s jejich novými strategickými rozloženími nového světového pořádku. V dubnu 1945 pevnost Jabal Kebir konečně osiřela. Ruské hlasy, příkazy a ruské písně, které se poslední léta rozléhaly africkým vzduchem pod čirým nebem, na jím prostorném vnitřním nádvoří zmizely. V tu dobu již Maria Alexandrovna poslala všechny zraněné ptáčky, sovětské válečné zajatce, kteří se účastnili ve francouzském hnutí odporu a které zachránila, do Kanady nebo USA na studium. Všechny vyléčila, postavila na nohy a odeslala. S každým se domluvila, že během jeho studia je v její péči a pak se zařídí podle svého. Nejdříve ze všech odjel do Gabonu asistent lékaře Anatolij Makitra, ten samý, který přinesl zprávu o sestře Alexandře Haluško a o matce Haně Karpovně, jež mluvila jen ukrajinsky a před začátkem války pracovala v myčce nádobí jedné z moskevských nemocnic. Skutečně si máma vzala tátova burše Sidora? Zamyslela se náhle Maria Alexandrovna, když si vybavila, jak se tady, na prahu její pracovny v pevnosti, objevil s levou rukou na pásce hubený světlovlasý a světlooký mladík, který se jí se salutováním představil vojenský asistent lékaře Makitra. A hned poté se jí vybavil kostel pokrova na Nědli, s tím trojice, dopoledním vše mezi krásně vonícími čerstvě natrhanými trávami, polními květinami a chrámovým kadidlem, jak, jako malá, zachytila nesprávný, jako nůž ostrý pohled otcova burše Sidora Haluška na mámu. Byl to starší syn chůvy báby Klávy. Vzpomněla si, jak se jí, dívce, ten jeho pohled všeru během modliteb nelíbil. Bože, skutečně si musela máma toho Sidora vzít? Maria Alexandrovna si přiložila k očím binokulár, který visel na krku, a obhlédla okolí, kde bylo údolí sesady a vinohrady, písčité pláže a nekonečné moře s černou plachtou rybářské felůky na horizontu, jako by někde tady mohla najít odpověď třeba na to, proč má její sestra Alexandra příjmení Haluško. Nebo proč si ona sama dala tohle příjmení v pražské nemocnici pro chudé? Proč? Skutečně, proč tenkrát náhle řekla staříčkému lékaři, že se jmenuje Maria Haluško? On to tak i napsal na kartičku ze slabé čtvrtky, která měla přetištěné kolonky a dal na to světle fialové razítko do levého vrchního rohu doktor Josef Dombrovský. A kdyby jenom teď věděla, že se její sestra stala již dávno Dombrovskou. Maria Alexandrovna odložila binokulár a zjitřený pocit na duši přepustil místo všeobjímající prázdnotě. Naschledanou, pojedu! Otočila se k bráně pevnosti,
křikla arabsky na stráže a šla k autu, sundávající z krku binokulár s houpajícím se futrálem zvonící kůže, na němž byl stříbrný monogram SP. Když k němu přišla, položila binokulár na přední sedadlo vedle sebe a netečně se zamyslela nad tím, jak divně je svět uspořádaný, že všechny věci ze skla a železa jsou dosud s ní, ale tolik lidí je pryč. Není tu Picard, Nicole, Claudine, není Puškinův prapravnů baronet Werner, nemá svého Antoana. Fakticky nemá ani sestru, ani matku, ani strýčka Pašu, ale jeho blbej dalekohled. Její chlapci, zranění ptáčci, jsou za oceánem. Již dávno se v poušti rozptýlily stovky Romelových ruských otroků, které zachránila. Není nikdo. Máma se sestrou jsou v Rusku a aby nebyly vystaveny smrtelnému nebezpečí, bude lepší je nehledat. Stříček Paše je také neznámo kde, v které Americe asi je. Ulie je na poušti a prakticky se rozpustila v cizím kmeni, stejně jako doktor François v jeho milovaných berberských dialektech. A ona má co? Prázdno. Sedla do auta, navyklým způsobem otočila klíčkem za polování a vydala se na cestu k sobě do vily. Funtíka ještě pořád má, tak proč si zoufat? Na Funtíka zapomněla. To je hanba. Konec první kapitoly.